Dobrý den, slečno, já jsem tady. Dobrý den. Proč jste tady? Přece jsem vám slíbil, že se přijdu podívat, jestli se vračíte. Jedna se zasnoubí rychle. Co to bude? Co to bude? Nikomu ani slovo. Zasnoubení. Druhá to tak lehké nemá. Ahoj, jseš Péťa, viď? Mami, ten pán už je tady. Nese nějaký balík a je divný. Žena za pultem. V sobotu v 11:40 na Joy Family.